dopravním bodu, který se týká včerejšího projednávaného materiálu v Radě kraje, a to je dohoda se statutárním městem Liberec, kde se kraje zavazuje zaplatit 3,5 milionu korun za příměstské linky do Krištofova, Údolí, Šimonovec a Stráže nad Nisou. Jsme v těch minulých letech ty peníze vlastně platili přímo dopravnímu podniku. Chtěli bychom i v těch dalších příměstských oblastech jednat s obcemi a městy a být v podstatě vůči dopravcům jakoby jeden zadavatel. Ta smlouva řeší rok 2014 a my bychom rádi během roku 2014 v rámci aktualizace plánu dopravní obslužnosti Libereckého kraje dospěli k nějaké dohodě s obcemi, a pak je možné, že v tom systému dojde k nějakým změnám, ale tady v podstatě chceme, aby ten současný systém, kdy linky MHD Liberecké dojíždějí do těchto tří obcí, byl zachován.